Pojďme se spolu vydat do hradu plného zlata, stráží, překážek a vykrást ho. Na Android zdarma, na iOS za 2 eura. Celá hra probíhá formou přesouvání a lízání karet. Hrad je reprezentován balíčkem, kterým se musíte prokousat až na sám konec. Pohybem karty vyhazujete, což je přesně vaším cílem. Sám pohyb však musí být důmyslně promyšlen. Jednotlivé karty spotřebují vaše utajení, kterým musíte šetřit. Klíčem je tak zvolit správnou trasu, pořadí karet i překonávání překážek. Vemte si třeba louče, které vaše řemeslo výrazně stěžují. Jiné karty vám naopak skrytí rychle obnoví. Hodnoty karet se navzájem mohou násobit a zvyšovat, což může hrát ve váš prospěch, ale i naopak. Naštěstí si svůj tah můžete naplánovat a hned uvidíte výsledek. V dalších úrovních navíc přijdou obtížnější nepřátelé i překážky, ale cílem je vždy získat truhlu. Postupně si odemykáte i nové schopnosti, které jde plněním úkolů ještě vylepšovat. Titul je pak zcela prémiovou hrou, akorát na Androidu si počkáte při odemykání truhel, případně můžete zhlédnout reklamu. A to je vše. Stěžovat si rozhodně nemohu, jen doufám, že vývojář bude mít také co jíst. Grafika hry je naprosto parádní, karty jsou animované a dostatečně zajímavé. Snad jen to autor přehnal s jejich tmavostí, na sluníčku jsem měl trochu problém s jejich rozpoznáním. Ale jinak jde o naprosto parádní tahovku, která skvěle vypadá a ještě lépe se hraje. Odemykání dalšího obsahu a plnění úkolů vás u titulu udrží dlouho a příjemný free-to-play model, tedy na Androidu, je jen třešničkou na dortu. Je fajn žít v době, kdy karetní hra neznamená jen prší nebo mariáš.